Ahoj, zdravím vás z pražského Baxis baru a dnes si společně připravíme drink známý jako Rum and Ginger. Vezmeme si skleničku a až do plna nasypeme kostkami ledu. Pomocí barové lžičky si skleničku vyfrapujeme, aby se nám nachladila. Tak a scedíme si vodu ze skleničky. Můžeme dohodit kostku ledu. Jako první si do drinku dáme cukrový sirup. 1 cl cukrového sirupu. A 2 cl čerstvé limetkové šťávy. Limetkovou šťávu si odměříme, protože každá limetka nám dá jiné množství šťávy. Limetkovou šťávu s cukrem lehce promícháme, aby se nám rozpustil cukrový sirup. Nebo respektive lépe spojil s limetkovou šťávou. Drink zlehka dolejeme ginger beerem. Pět lehce promícháme. A na závěr si dáme 4 cl rumu Gunroom Fourport, což je rum, ve kterém je směs ze 4 světových rumových přístavů. Můžeme si dodat kostku ledu, aby byl drink plnější. Lehce promícháme. Na dekoraci použijeme sušenou limetku. Prosím. Rum and ginger. Na zdraví.